Jsem opět tady. Pufiš, jméno mé. Tentokrát si položíme otázku. Proč nosíme roušky? Nejdříve si zopakujeme, jak vůbec roušku používat. Používání ústních roušek je efektivní pouze v kombinaci s častým mytím rukou mýdlem a vodou nebo dezinfekčními prostředky na bázi alkoholu. Během nošení se ústní roušky nedotýkejte, pokud tak učiníte, očistěte si ruce dezinfekcí na bázi alkoholu nebo mýdlem a vodou. Jakmile je ústní rouška vlhká, a to bývá po jedné až dvou hodinách, vyměňte ji za novou. Roušky na jedno použití znovu nepoužívejte a ihned ji vyhoďte. U látkové roušky je to stejné, akorát místo vyhození ji vložíme do igelitového sáčku a vezmeme si další. Látkové roušky pak vyvaříme ideálně na 90 stupňů Celsia po dobu 5 minut. Po usušení je ještě vyžehlíme z obou stran. A jsme u jádra pudla. Kdo to dělá? Na jeden den každý člověk potřebuje nejméně 10 roušek. Podívejme se ale na skutečnost. Jak běžná rodina roušky používá? Máma, táta, syn v maturitním ročníku, 16letá dcera. Ráno celá rodina jde po svých, čili do školy, do práce, nakupovat a tak dále. Roušku během dne několikrát sundají a opět nasadí. Večer se všichni sejdou doma. Roušky, které nosí bez vyprání celé týdny i měsíce, pohodí na chodbě a na druhý den si je opět nasadí a jdou do práce, do školy, do obchodu, na návštěvu k přátelům či k rodině. A auto. V autě už několik měsíců pohozená jednorázová rouška a kdo jede nakoupit, ten si ji nasadí a pak zase hodí roušku zpět do auta. Pokud se mezi námi skutečně pohybuje nebezpečný čínský šmejd, není už to auto náhodou zamořené? Jsou takto používané roušky k něčemu dobré? Zastaví čínského šmejda? Nejsme si v takto používaných rouškách, jak navzájem, tak sami sobě, daleko víc nebezpeční, než kdybychom ty roušky neměli vůbec. Z toho jednoznačně vyplývá, že roušku nosíme jenom proto, že to vláda po nás chce. Škopek z kol, pokud bude kde.